On přináší štěstí takhle moc Charmandru. Já jsem něco viděl. Něco červeného. Ty to prdě! To je nějaký zlatý karta! Ale to není to... Ty vole! Pidži od EX! Evolution! Vítejte u speciálního dílu Patrikových pokešů. Já vás taky zdravím a čím je Patriku speciální teda dneska? No, dneska, jak se slyšeli v autě, tak otevíráme Evolution, starý originální booster box. Starý originální booster box Evolution. OK, tak otevři tu folii, roztrhni. A chceme Charizarda. Ano, pojďme, takže máme 36 balíčků. Originálních Evolution. Ten to vyndáš na chvilku, ukáž? Aha, ukáž to, to je jo. Takže celý originální booster box Evolution, opravdu je originální. Stál nás pěkný ranec teda, že jo. My chceme teda najít Charizarda, že jo. Starýho Charizarda. Je toho strašně moc. Já si vytáhnu Charizard, protože my vždycky otevřeme první balíček a tam je nejlepší karta, pak už nepřijde. A dneska na toho Charizarda jsme si připravili Charmandra, že jo? Máme tady novýho kámoše Charmandra. Charmandra. A ten nám donese, ten doufám, že nám bude štěstí a že nám dá, že nám dá toho Charizarda, co chceme. Jo. Tak pojďme. Tak pojedeme rychle a tady jsou ty původní krásný. Začneme, uděláme první kola normální. Caterpie, Gastly, Diglett. Dívej, tady je Charmander, Voltrow, Charmander Reverse Holo, Mewtwo, Nidorino. Jsou tři karty, jo, takže tady jsou ty krásný. Ponyta, je tady Pikachu. Máme originál, ale to je Yellowcheek, my bychom rádi Redcheek, že jo. A zase, raz, dva, tři. Počka, já jsem... Tady je Surfing Pikachu! Tady je původní. Já jsem říkal, že jsem nějakého Pikachu. Takže Paťo, tři karty a tady může být ta holokarta, na kterou my čekáme. Bílej kód. Trenér. Nidorino, ten je krásný. Hele, Weedle. Magikarp. Hele, tady je Energitka. Hele, Vulpix tady je. Nidoran. A teď jsem u Reverse Holo Ponyty a já se podívám takhle ze spodu. Tam je červená. Tam je červená. Takže červená může být co? Oh, ale je tam Ninetales Holo! Takže první Evolution Holo karta Vivo 9. Sasi. Já jsem taky myslel, že tam jsem viděl červenou ohnivou. Projdeme rychle. Uvidíme, jestli tam bude nějaký novej, náš oblíbený. Hodně obalů musím vzít, protože na tady ty všechny karty. Hele, dívej, tady je ta pěkná energitka, dívej. Dívej, co jsem našel, takovouhle energitku. Tak, Staryu, Drauzi, Elektrobas. To beru Vínocaulu. O, tady byla, tady znovu Surfing Pikachu. Tak to dneska bude zase Pikachu Day asi. Pikachu Day. Voltrop, hele, Machop. Energitka, Magnemite, trenér. Hele, tady je Dewgong, vývoj síla. Kakuma, trenýr. A tady je ten Blastoise. Staryu, Doduo, Weedle, Machop. Další Pikachu. Tyjo, dneska bude Pikachu jde. Máte nějaký trenér? Tak jedeme. Trenér. Here comes Team Rocket. Tady je pěkný Magmar, ohnivej. Magnemite, opět Caterpie, Rattata, a tady je Charmander, Gastly, a teď jsem u Reverse Hola síla a tam je bílá, co může být bílý, Pidgeot, Dragonite, ne. Ty vole!
Piži od EX! Pojď ho tam! Evolution! Pojď ho! Wow! Tady jsou EX karty Basic a dívej se na to, to je úplně special karta. Ukáž, ale já se dívám, že... Ha, tak pojedem, tady je Poliwhirl, Brock, ježiš, Profesor Oak, tady Poliwag, Tangela, Voltorb, hele, dívej, jaká je tady energetika z Evolution. Tady těch je strašně málo, tyjo. Tady je Onyx, pozor, tady je Reverse Holo Hunter a... Červená, je tam červená ohnivá. Aha, ale je to Hitmonchan, ale holokarta. Ale to, není to ohnivá, je to teda pěsťová, trošku mi to zmátlo na kameře, ale dívejte, jak se, jo, tak to pojď se to ukážu, ty hvězdičky, je úplně krásně lesklá karta. To je blišťavé. Takže to je další. A my se pozor, začínáme Charmeleonem. Takže že by dobrý znamení. Charmeleon, trenér, Poliwhirl, Nidoran, Onyx, Growlithe, Machop. Další Pikachu. A tam je modrá. Ale podle mě to je možná další lesklá EXka nebo něco. Že by Blastoise? Wow, tam je Mega Slowbro EX! Mega Slowbro EX Evolution! Tak to je zas další brutální kart. Pikachu. Bamba. Ukáž, to je ten Venusaurus trenér, Spirit, Venusaurus Spirit Link. Takže trenér, ježiš, další trenér. Metapod, až objeme i Voltrow, Magnemite, Caterpie, ratata. Další Charmander. Fajn, kdo dneska vyhraje? Bude mít víc Charmanderu nebo Pikachu? Co myslíš? Pozor, teď jsem u Reverse Hola a tam je žlutá. To mi rajčovalo! Ty mogo! Tady je holokartu Rajču holo! Počkat! Rozdýchej to, Paťo, rozdýchej to. Já se jenom podívám, jestli tam není naše nějaký, náš oblíbený nějaký Pokémon. Hvězdičku energie! Tyjo! Pojďme! Takhle, jestli tam není zase nějaký náš oblíbený Pokéš. Oni tam zapomněli tohle! Nightels break. A to jenom tak jako dojedu. Jestli tam ještě nezapomněli, už tam nezapomněli nic jinýho. Tyjo, to je dneska samý překvapení. Nezapomněli jsem, já to se musím kouknout, jestli tam něco nezapomněli, protože tady každý balíček je nějaký překvapení, nic teda, ale nevím. Máme bílý kód a máme otočenou ta karta, na kterou se chceme podívat, ještě otočená, takže tam je nějaká chyba. Takže to dělají. Tyjo, další, jenom trenér, Onyx, Staryu, hele, další Pikachu, aby jsme se nenudili, to už je náš šestý dneska. Doduo, Ponyta, A teď jsem u Reverse Holo a ze spodu.
Tak já to takhle opočka, to otočím, protože ta karta je fakt otočená. Ty to prdo! To je nějaký zlatý trenér! Tak jasně, tak počkej, tak Charmandra dáme, hele, tam si něco, a to bude asi jenom reverse holo, karta, jo, to tam je Polyvirt, a jinak nic, tam se lesklo Polyvirt. Tak, ty jo, tak jdeme zase opatrně, jako vždy trenér, Hunter, další trenér, ohňová teda energie, Wulfix, Tangela, Macho, Beedle, co? Tady ten Charmander, on vše naše štěstí, takhle moc Charmandru. Já jsem něco viděl. Něco červeného. Je to Charizard! Vámo! Charizard EX! Je tady! Takže ohňová energetika dovezla Charizarda! Počkej, to ještě se podívat, pojď mi tu kartu. Pojď mi opatrně, než dáme, pojď mi to, už no. Kaž. Skoro krásná. Skoro dobrá. Ale ne, pěkná, je natištěná krásně. Je natištěná pěkně. Takže to je desítka. Tohle bude desítka, nemá nic poškozenýho, ohlýho. Dáme do folie, tohle je jasný PSA 10. Wow. Pojďme, takže tam náhodou jenom nezapomněli naši nějakou zlatou kartu nebo nějakou. Nezapomněli, to museli se stříhat. Charma, ještě chceme jednoho Charizard. Tady je krásná ta zelená energetka, leskla. Pěkná. Počkat, nic. To je ta. Ne, počkej. To je reverse holo, ne? Nemůžu, že to je nějaká special ta? Takhle leskne. Počkat, byla tam reverse holo karta? Ne. Jenom jestli nenajdeme, my máme ještě tady... další Pikachu! My jedeme tady soutěž, jestli najdeme... tady je ten reverse holo Koffing. Toho mám rád. Charizard. Tak dáme zase Metapod. Tady je ten Imakuni Dodu. A jdem teda dál. Doduo, Caterpie, Drowsy, Diglett, další Charmander. A teď jsem u reverse hola. Zelená. Vinosauru. Bulbasaur. Vinosaur EX! Vinosaur EX! Vinosaur! Ukáž. Tyjo, a ta je úplně nádherně natištěná i ze zadu. Totální desítka. Vinosaur EX! A teďka Vinosaur EX! Ty vole, to není ani dneska možný, to je nejlepší otvírání ever! Ukáž, tak tam je nějaká chyba, pojď. Každý mi to, tam je nějaká chyba. Takže tam je nějaká, to se je i tady nějaká chyba v tom balíčku. Hele, a tady je Blastoise trenér, takže pozor. Tangela, Voltroop, další pohádková energetka. Ty jo. Onyx, Staryu, a teď jsem u reverse hola a... Tam je nějaká, já nevím, jestli zlat... Tam je Mewtwo EX! Mewtwo! Tady je Mewtwo! Mewtwo EX! A to je jaká zlatá karta! Ty bogo, to není možný! To mi chce říct, že tak jenom se rychle podíváme, jestli tady nám něco... Jestli tady náhodou nezapomněli nějakou kartu! Tam je ta další break karta. Hele, v zeleným kodě, ukáž. Jo, ale tohle máme. Tohle jo, máme. Ale to je jedno, ale tady je tady další starý break karta. Tak se uklidíme, až se bude Blastoise, abychom si mohli zakřičet, ne? Metapod, Inakuni, Caterpie, hele, že by Pikachu, máme tady Energitku, hele, Magikarp, Seal,
polivek. Tam něco je! Tam něco je! Tam je mega pidžiot Alex! Mega pidžiot! A je úplně nádherně natištěný. Mega Pidgeot EX. Dneska je to strašně dobrý den. To už není možný tohle. Ne. Multix, Altata, Magica, Nerdiov, tady Magmar, tam je červený. Další break kartu, anebo jestli tam nepokračuje naše soutěž, okay? Soutěž mezi Pikachuem a... Gastly, toho mám taky rád, Gastly. Krásný Pokémon. Tam je další! Další breakkarta! Další breakkarta! Kažko, kdo to je ukázal, nepodíval. A to nějaká, oni jsou všichni jako zlatí, že jo? Ukáž, dej mi to. Dej mi to, oni jsou prostě zlatí. Tam je Machamp zlatý, Machamp Bray. Nádhera. Tak, že by byl váš oblíček. Konečně nám chybí ještě Blastoise dneska a Charizard. Další Pikachu, tak soutěž pokračuje dál mezi Pikachu a Charmandrem. A tam je co být žlutýho. Tak tam může být asi Raichu Pikachu. Tady je Megaton Holo. Megaton Holo. Na další krásná holokarta Evolution. Už mě to prostě stačí, ale... Teda, mě to ještě nestačí, ale už toho máme dost. Ale chceme prostě víc. Pojďme. Tak, tady máme dalšího Pikachu a toho dáme na soutěž, vyhodnotíme soutěž. Zrovna další Charmander, takže vyrovnáno, 7-7. Ratata, a jo, tady byl jenom, tady byl zelený kol, že? Dobrý, tak tady znamená i Charizarda a Raichua, takže... Máme poslední 4 balíčky. Tak tady nic ne... Kaž, podívám se na tu kartu. Ta je pěkná vzadu. Ta je pěkná. Nidorino, další hvězdičková energie. Tu my máme rádi, že jo? Ponyta, Nidoran. Machop, Growlit, zase Nidda, tam bylo něco modrýho, tam bylo fakt něco modrýho. Tam je fakt ten Mega Blastoise, je tam aj krásně natištěné, další jasná PSA desítka. Takže máme všechny, máme... Všechny tři, Blinosaura, Blastoise i Charizarda a ještě k tomu Mewtwo. Tak projedeme se, Gastly, Deagle, Charmander se dostává do vedení, pozor na to. Hele, ohnivá, pozor, Charmeleon, Reverse Holo, Kakuma, pozor. Tak doufejme, že Kaš, jenom se dostáváme, jak si pokračuje na se soutěž dál. Je tady další Charmeleon. Teda přehled nejlepších pokešů, co se dneska vlastně vůbec stalo. Takže je další vědičko, nevědívej. Tyjo, tak uděláme teda já to teďka tak a to. Takže, Paťo, jdeme. My jsme našli Holo Magnetona. Raichu Holo, krásná karta. Hitmonchana. Pak další Ninetales. Pak jsme tady měli ty tři breaky, že jo? Tady byl ten Machamp, Starmie a Ninetales. A teď začínáme. Pidgeot EX. Mega Pidgeot EX. A teď začíná, ne, ještě ne, tady je Mega Slowbro EX. A teď jsou tady ti naši tři. Mega Blastoise, Venusaur a Charizard EX. A pak tady byly ještě ty dvě zlatý nějaký karty Mewtwo EX a Misty Determination. Takže dneska to byl fakt masakr. Takový otvrdání jsme ještě nezažili, že? To čumím. Tak co? My se rozloučíme. Jo, a naše postranní soutěž. Takže Charmander je tady 2, 4, 6, 8 a Pikachu 2, 4, 6, 7. Takže dneska Charmander vyhrává, porazil Pikachu a... Takhle co, my se loučíme,
blíží se naše otvírání starých balíčků. Příští týden budeme otvírat tady ty boxíky, co tady máme nachystaný, že jo? Taky speciální boxíky, kde je Mewtwo, Charmander, Pikachu, Charizard, Mew a Dragonite. Takže na to se těšte příště. Tak seš, doufám, že jste se dneska bavili, protože mi asi dneska hodně, že? A uvidíme se příště. Spíš určitě. Tak čau. Čau.